Thank you.
Thank you.
druhou, ty vole. Thank you.
Ta obrana. Vadu! Já píčku, já nechci. Pohodě, jo. To bylo lepší, takže už máme se máme se třeba vidět na aspoň. Kluci, pojďte, jděte. Postav rovinu, doprava! Postav, jo!
pojďte si! Ne, rozehráváme, prosím. Tome, podpora, pojď! Podpora, Tyťovi! Pojď, Tyťo, pojď! Pojď, Tyťo! Nezahazuj to! Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Alice, koukni se do šaty, jest tam je lékárna, nebo se žen tejpu a tam tejpovat. Se nete tam, tam sedí vole vlastně a šaty a tak. No. Viděl jste tam, jo? Viděl, že Ríša byla dobře. Viděl stále. Víš, zanomá, jsi šel šaty. Ten vypadá, kdyby se vrátil, kdyby tam byl měsíc na pokud. Kdy dáš mi? Субтитры сделал DimaTorzok.
byli doma. Ano. Nemám, protože jsem do 2 do rána točil, vysílal asfalt a teďka jsem na rugby, takže až dotočím rugby, tak to bude. No a dokdy to budeš mít? Kdy to... No tak do... No, tak já tě zkusím někam nahrát, že já je zatím nemám zpracovaný ještě ani v počítaču. Tak přes internet ti to nechám upload. Jo, no bohužel nebylo kdy, no. Že ještě večer byly nějaký problémy s policajtem, tak jsem tam něco hošil. A... Jo, nějak ti to zkusím poslat, jo? Já tady mám ještě problém, že vypadl internet tady místní, takže jedu přes mobilní, tak ale zkusím to někam uploadnout, jo? Jasně. Jo, však jo. Zkusím to tam poslat, pošlu ti do mailu odkaz, jo?
Tak jo, čau. Thank you.
Ну,
poprvé na kroši. Nehráli jsme hlavou. A jenom jsme se rhali. No čau, něco jsem ti dal na mail, akorát, že rozhovory po zápasech, co jsou, tak ty ještě nemám stažený z kamery, takže to musím doposlat až po, až skončí rugby. Nevím, kolik to bude. Ještě bude jeden
zápas. Takže ještě to byla teďka půlka, takže tak 15 minut. Ještě jeden zápas, takže tak 15-20 minut. Jo, ale to pak musím jít do auta, jestli tam mám kameru, a jestli ne, tak to budu muset udělat až doma. Jo, nevím, jestli to mám kameru, mám, jo, jasně. No. Tak jo, čau.
pod hoz. Do autu! Malo, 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 malo
Dobře, dobře! Jdeme před host.
kolač a připrav si. Thank you.
Bacha, jak to Davide, hlídáš si předek, Davide. Ne, ne, buď tam jako tak, kulíc. No. No klidně, já se tam stavím, jak dojedu. A na čem to máš? Na kazetě. Jo, dobrý. Jo, výborně, super. Tak já jsem teďka v Olmiku, točím poslední zápas, tak jak dojedu, tak ji zavolám a stavím se. Jasně, jo. OK, dobrá. Tak jo, dík, čau. Lajna, lajna! Postav do lajny!
Předost. Vím. Černá. Přidání. Zvěrnete. Pojď, Bláno, zvedni to. Je to na tobě. Pořádný. Aka jo, Davide, Davide. Oh!
Pojď,